Líbili se ti mi ulici? Jo, líbili. A kdo se ti líbil nejvíc? Ta holčička, Sofinka. Tobě se líbili mi ulici? Chtěla bys je domů? Jo. Třeba k Vánocům od maminky? Mhm. A co tobě? Líbili se ti mi ulici? Jo. A který se ti líbil nejvíc? Ta holčička. A zatancovala jsi si s nima? Jo. A chtěla bys se s nima kamarádit? Tak jo. A jak moc? Hodně.